Konformita je přežít v situaci, ve které jste byli nebo ve které se nacházíte, takže se vzdáváte, abyste se vzdali kousku sebe. Vyjádření tohoto boje vyvolává výsměch, kritiku nebo odmítnutí. Když se vyrovnáváte v tichu a dokonce i v neviditelnosti, z dlouhodobého hlediska ve vás tato metoda posílila více negativity a vytvořila také obvyklý vzorec. To je způsobeno snahou být přijímán nebo milován, převážně nebo částečně ze strachu. Musíte si uvědomit, že hledání lásky zvenčí vám nedá trvalou lásku. Láska musí začít ve vás. Jak se miluješ? Nalaďte se na svůj vnitřní svět a naslouchejte svým emocím. Učení a růst jsou vaším lékem na hojení ran. Kvalita vztahu tam není od začátku. Navzdory této obtížnosti musíte ránu otevřít nebo znovu otevřít a postavit se jí čelem. Toto je jediný radikální způsob, jak se posunout vpřed k osvobození svého utrpení. Drobná zbylá negativita může vrátit svou intenzitu. Pokud jste s léčebným úsilím začali v minulosti, nenechte to bez kontroly. Musíte vážně vzít nebo přehodnotit své emocionální zdraví jako prioritu. Cítit lásku je vaše vrozená schopnost. Můžete ji dočasně odstrčit kvůli negativnímu pocitu. Bez ohledu na to, všechno ve vašem životě se vždy vrátí k lásce. Nesmíte se vzdávat lásky. Je to pokrok milovat bezpodmínečně, jazyk světla, který rozptyluje vaši negativitu. Musíte otevřít své srdce a duši všem možnostem. Nedovolte nikomu a ničemu, aby definoval, co by láska měla být. Protože tak je láska poskvrněna od začátku, jako je očekávání, uzavřená perspektiva, sebelítost a hněv. Můžete zbavit podmínek svých připoutaností. Abyste osvobodili své utrpení a vnitřně zažehnali svou bezpodmínečnou lásku. Otevřeně přijímat znamená nesoudit, co dostáváte. Kolika způsoby používáte úsudek k odmítnutí něčeho nebo někoho. Uznejte je a udělejte pozitivní změny ve svém negativním postoji. Spoléhali jste na jeden nebo více mystických nástrojů, abyste se cítili lépe. To oddaluje hojení vašich ran. Cítit se dobře je jen odklon od svých vnitřních problémů. Musíte uznat, že vaše duše má vrozenou schopnost uvolnit negativní emoce. V zásadě musíte čelit způsobu, jakým se podmíněně milujete. Abyste zažehli svou bezpodmínečnou lásku. Když žijeme na této fyzické úrovni, aspekt duše je často opomíjen. Zvyšte své povědomí v tomto ohledu na nejvýš důležité. Vaše duše vám dává vědomí. Ale roztříštilo se a izolovalo do mnoha oddílů. Bez jeho celé bytosti jste navždy uvězněni v temnotě lidských předků. Musíte přijmout toto vyšší povolání, abyste sjednotili své pravé já a uvolnili to, co neslouží vašemu největšímu dobru. Když jste ztraceni, nechte se vždy bezpodmínečnou láskou vést domů. Tato láska je tak potřebná, aby vyživila vaši duši zpět ke světlu.